Přes těžké noční boje pokračovala dnes humanitární pomoc obyvatelům Sarajeva. Nelson Mandela dnes odmítl účast na rozhovorech o ukončení sektářského násilí mezi černošskými. Po necelých třech letech působení se s Československem loučí velvyslankyně Spojených států Shirley Temple Blacková. Příjemný večer u dnešního vydání deníku ČST. Nový italský ministr zahraničí Vincenzo Scotti dnes v Římě prohlásil, že Západoevropská unie by se mohla stát garantem pro zachování provozu letiště v Sarajevu. Podle italského ministra zahraničí je pravděpodobné, že se představitelé 9 člené Západoevropské unie sejdou na naléhavé schůzce věnované tomuto tématu v rámci summitu hlav států KBSE příští týden v Helsinkách. Jen několik hodin po skončení rozhovorů se zástupci znesvářených stran v Bosně a Hercegovině a odletu zmocněnce Evropského společenství pro Jugoslávii Lorda Carringtona. Jak později doplnil McKenzie, byla tím ohrožena veškerá dosavadní práce jednotek světové organizace v Sarajevu. Přestřelky se uklidnily nad ránem a bylo rozhodnuto, že humanitární operace přinášející úlevu strádajícím obyvatelům města bude pokračovat. Během dne přistálo mezi jinými i první letadlo německé armády. Na jeho palubě byl především náklad potravin, přikrývek, stanů a léků. Podle slov německého ministra zahraničí Klause Kinkla o rozhodnutí zapojit se do leteckého mostu informovalo Německo své spojence v Evropském společenství OSN i Severoatlantický pakt. Zatímco se všichni soustředují na průběh humanitární pomoci Sarajevu, pokračují na severozápadě Bosny a Hercegoviny boje mezi srbskou domobranou a bosenskými jednotkami. Po včerejších skeptických výsledcích rozhovoru Lorda Carringtona v Sarajevu je pravděpodobné, že cesta k zastavení palby a dosažení míru nebude rozhodně jednoduchá. Cítím se být zaskočena a překvapena. Prohlásila dnes krátce po příletu z Londýna do Varšavy Hana Suchocká, která se včera večer stala jediným přijatelným kandidátem na budoucího polského premiéra. 46-letá právnička z Poznaně se o své kandidatuře dozvěděla ve Velké Británii, kde byla coby místopředsedkyně parlamentního shromáždění Rady Evropy. Přestože prezident Lech Valenca souhlasí s její kandidaturou, pravděpodobně z taktických důvodů nechce okamžitě navrhnout sejmu odvolání dosavadního premiéra Valdemara Pavlaka. Zítra totiž do Varšavy přilétá na 5-hodinovou návštěvu americký prezident George Bush a chce se setkat se členy vlády. Sejm by všechny procedury spojené se schvalováním do té doby nestihl a proto bude ještě Polsko zítra zastupovat premiér Pavlak. V Londýně se dnes konala schůzka trojice John Major, prezident Evropské komise Jacques Delors a japonský ministerský předseda Keiichi Miyazawa. V prvním pracovním aktu současného britského předsednictví Evropských společenství šlo o peníze, o velké peníze. Evropská společenství mají v obchodě s Japonskem schodek celých 27 miliard liber šterlingů, z čehož více než polovina byla dosažena v loňském roce. Zhodli jsme se na tom, říká se v komuniké vydaném po dnešním jednání, že budeme úzce konzultovat své ekonomické styky, abychom našli vhodné řešení. Komuniké rovněž uznává potřebu zvýšení exportu ze zemí Evropských společenství do Japonska. Zřejmý úspěch dnešních londýnských rozhovorů je důležitý nejenom pro evropská společenství, ale také pro nadcházející výroční summit nejbohatších států světa. Ten se má konat příští týden v Mnichově. Jednou z hlavných otázok, o ktorých by chcel Boris Jelcin rokovať na stretnutí skupiny G7 v Mníchovej, je odročenie splácania zahraničného dlhu aspoň o 2 roky. Ruský prezident to dnes vyhlásil na stretnutí s ruskými a nemeckými novinármi. Ide asi o 65 miliard dolárov, z ktorých 2/3 pripadá na Rusko. Boris Jelcin zdôraznil, že bude rokovať predovšetkým o ruskej časti dlhu. Ak sa podarí dohodnúť na moskovskom stretnutí najvyšších predstaviteľov členských krajín spoločenstva, môže zastupovať záujmy aj ostatných republik.
Najvyšší ruský predstaviteľ dnes odmietol možnosť protiústavného antidemokratického prevratu. Reagoval na nedávne vyhlásenie ministra zahraničných vecí Andreja Kozireva. Povedal, že jeho vyhlásenie na svojom zasadnutí odsúdili aj členovia Rady bezpečnosti. Boris Jelcin tiež okrem iného vyhlásil, že nebude trvať na zapojení Ruska do skupiny G7. Ak však v Mníchove padne taký návrh, bude ho považovať za normálny. Zmocněnec KBSE pro otázky řešení krize v Náhorním Karabachu dnes vyzval Arménii i Azerbajdžán k obnovení 30-denního příměří. Od 9. července by měla v oblasti etnického konfliktu působit pozorovatelská mise KBSE. Současně bylo oznámeno, zatím bez udání termínu, že do krizové oblasti odletí pětičlenný tým Organizace spojených národů. Jehož úkolem je posoudit, zda bylo v bojích mezi Arménií a Azerbajdžánem použito chemických zbraní. Jde o reakci na obvinění Azerbajdžánu, podle nějž použila Arménie chemické zbraně v bojích o Nachičevan. Předseda Afrického národního kongresu Nelson Mandela dnes na tiskové konferenci oznámil, že odmítá svou účast na navrhované schůzce s prezidentem de Klerkem a šéfem černošské Inkaty Mangosutem Buthelezim. Jeho rozhodnutí je výsledkem pětihodinového jednání předsednictva Afrického národního kongresu, na němž se předáci levicově orientovaného seskupení rozhodli ignorovat návrhy běložské vlády. Podle Nelsona Mandely není vláda zdaleka připravena k předání moci v jeho Africké republice černošské většině a prezident de Klerk vede zemi směrem ke konfrontaci. Ještě před vystoupením Nelsona Mandely prohlásil jeho rival Mangosutu Buthelezi, že Africký národní kongres svou neústupností a neochotou pokračovat v rozhovorech s vládou riskuje vznik občanské války v zemi. Situace v Jihoafrické republice, především v oblastech hustě obývaných černochy, je stále napjatější. Hlavní příčina současné krize, neustávající násilí, se však pravděpodobně nepovede vyřešit jednáním. Nového alžírského prezidenta čeká stejný osud jako jeho předchůdce, tvrdí iránský tisk. Podle prohlášení alžírského ministerstva vnitra provedl pondělní atentát na hlavu státu Mohameda Boudiafa jediný člověk bez účasti cizích osob. Podle stejného zdroje byl útočník poručík osobní ochrany prezidenta zatčen. Vyšetřovací tým i nadále prověřuje podezření, zda za akcí nestojí fundamentalistické síly. Už pátý den pokračují na francouzských silnicích protesty řidičů kamionů proti novému způsobu postihu dopravních přestupků. Na 100 zátarasů vytvořených z kamionů dnes narušovalo odjezdy Francouzů na dovolenou a prázdniny. Podle nového nařízení ztrácí řidič po několika přestupcích průkaz a musí do autoškoly. Jednání mezi profesionálními řidiči a vládou skončila dnes ráno bez úspěchu. Německý ministr zahraničí nad nezvolením Václava Havla prezidentem. Jsem velmi smutný z hrozícího rozpadu Československa v době, kde usilujeme v Evropě o srůstání, jež by překračovalo hranice. Pokud se tak ale stane demokratickým a pokojným způsobem, není možné se do vnitřních záležitostí ČSFR vměšovat. Václava Havla prezidentem řekl. Jsem také přirozeně smutný a myslím, že tak daleko může zajít i německý ministr zahraničí, že Havel v uplynulých měsících hrál významnou úlohu a nyní byl nakonec odsunut stranou. Komentáře ke včerejšímu nezvolení Václava Havla prezidentem ČSFR dnes přinesla většina významných světových deníků. Slováci zatloukli další hřebík do rakve československé jednoty, komentuje volební porážku Václava Havla ve federálním shromáždění deník The Guardian. Pravděpodobný odchod Václava Havla a ministra zahraničí Jiřího Dienstbiera, který přišel o svůj úřad v červnových volbách, připraví Evropu o jasně slyšitelné a zřetelně artikulované hlasy při formování jejich postkomunistických ambicí, uvádí dále tento deník. Berlínský deník Die Tageszeitung uvedl, že Havel by byl zřejmě ochoten převzít prezidentský úřad v Čechách. Ovšem v republice, která nechce setrvat ve svazku se Slováky, už není dosavadní Havlovo zprostředkovatelské úsilí potřebné. Navíc stát řízený Václavem Klausem disponuje četnými politiky, kteří mají k jednoznačnému tržně ekonomickému programu ministra financí blíže, než prezident, jenž neustále kritizuje konzumní společnost. Tolik komentáře zahraničních novin.
V rozhovoru pro rozhlasovou stanici BBC 4 český premiér Václav Klaus označil dnes nezvolení Václava Havla za další signál konce Československé federace, za krok, který znovu dokumentuje konec společného státu. Respektujeme právo na vytvoření suverénního a nezávislého Slovenska. Nebudeme se pokoušet blokovat jeho rozhodnutí. Lidé budou rozdělení Československa zcela určitě litovat, řekl Václav Klaus, ale takový pocit není důležitý pro změnu chodu událostí, protože ty mají svou vlastní dynamiku. Spojených států v Praze začala dnes poledne poklidná zahradní slavnost, na kterou se přišli s odcházející velvyslankyní Shirley Temple Blackovou rozloučit stovky jejich přátel i oficiálních hostů. Na trávníku ve stínu stromů se setkávali, pozdravovali a možná i o letčem s důležitém hovořili členové vlád a parlamentů bývalých i současných politických stran, vzájemně se uznávajících a naopak, ale i váleční hrdinové a umělci. Při krátkém oficiálním rozloučení se paní Temple Blacková vyznala ze vztahu k naší zemi, kde ve své funkci prožila téměř 3 roky, od srpna roku 1989. Právě proto bylo její přání štěstí, svobody a demokracie všem lidem Československa tak upřímné. Ještě před svým odjezdem poskytla americká velvyslankyně rozhovor československé televizi. Prožila jste s námi v Československu 3 rozhodující, dramatické roky transformace. Když se nyní ohlédnete zpátky, jak ty 3 roky vidíte, paní velvyslankyně? Já se dokonce ohlížím ještě dál než na ty poslední 3 roky, protože jsem už z Československa jednou odjížděla. Byla jsem to už jednou v roce Pražského jara. V roce 1968 jsem v této zemi prožila invazi vojsk Varšavského paktu. Před 3 roky jsem se tedy k vám vrátila jako velvyslankyně a prožila jsem tu 3 opravdu významné roky s vašimi lidmi. A velmi jsem si je zamilovala. Čechy právě tak jako Slováky. Radovala jsem se s nimi z převratu, který skoncoval s komunismem a otevřel dveře demokracii. A v každé minutě jsem vám držela palec, přála jsem vám jen tu nejlepší budoucnost. Co si myslíte, že bude po letech vaší nejsilnější vzpomínkou z těch 3 let? Myslím, že to bude vzpomínka z onoho dne, kdy pan Václav Havel skládal přísahu při nástupu do úřadu prezidenta republiky. Všichni jsme tehdy byli tady na Pražském hradě, celý diplomatický sbor a členové vlád této země. Tehdy to byl neuvěřitelný pocit, že se to všechno opravdu stalo, ta obrovská změna, a že tento skvělý člověk teď bude prezidentem. Od té doby u nás ovšem došlo k názorovému tříbení a k vyhraňování různých směrů. Myslíte, že je to dobře nebo špatně? Jsem z toho trochu smutná. Tedy z toho, co se ještě nestalo, ale co se podle všeho stane. Pokud se to stane, budu i za vaše národy šťastná, jestliže se rozdělení této země provede ústavní pokojnou cestou. U příležitosti 400. výročí narození Jana Amose Komenského začala dnes v Nové Pace první biskupská konference Světové jednoty bratrské. Účastní se jí 19 nejvyšších představitelů této církve z evropských a afrických zemí i ze Spojených států amerických. Ježíš Kristus, jediná naděje pro naše národy. To je heslo, pod kterým se od čtvrtka do soboty konala v Pražském paláci kultury 5. křesťanská konference pořádaná křesťanskou misijní společností. Účastnilo se jí přes 1500 věřících z celého Československa i ze zahraničí. Všichni vyjádřili přesvědčení, že kromě víry v Boha nemá současná společnost prostředky, jak zastavit propad do morálního marazmu. Výchovu ke křesťanství považují za podmínku záchrany dalšího života i rozvoje dobrých vztahů mezi našimi národy. Sešli jsme se tady z Čech i ze Slovenska a modlili jsme se za oba naše národy, žehnali jsme si navzájem, máme radost z toho, že zůstáváme bratři a nikdy jsme to neprožívali tak silně jako právě v tyto dny, že patříme k sobě. Přestože počítáme s případným rozdělením státu na státoprávní rovině, tak jako křesťané zůstáváme jednotní a jenom jsme se v tom utvrdili. Jsme pozvali ještě nahoru na pódium kazatele jednotlivých sborů ze
za rok. Biskup Jaroslav Slavném Velehradě letošní duchovní oslavy příchodu slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje. Při dnešním mši připomněl Jaroslav Škarveda význam obou solunských bratří a důležitost hlásání evangelia slovanským jazykem v historickém kontextu. Součástí letošních oslav jsou na Velehradě nejenom dnešní malá a zítřejší hlavní pouť, ale také děkovná pouť exulantů a v zahraničí žijících krajanů i týdenní setkání mládeže, které na Velehradě začne v pondělí 6. července. Sluneční paprsky se dnes v historických místech opíraly s nesmírnou intenzitou a je dost dobře možné, že právě oni to byli, které způsobili poměrně nízkou účast věřících při bohoslužbách. To už byl poslední příspěvek dnešního deníku ČST. Děkuji vám za pozornost a naschledanou zítra.